u dnešního tutoriálu. Dnes jsem si pro vás připravila líčení inspirované vitrážemi. Prvním impulzem bylo trošku netradičně video od fotografky Sorel Amor, přesněji tento segment, a za ní nazdí ta úžasná ještěrka. Poté jsem viděla na Pinterestu toto krásné barevné líčení, inspirované asi válečným líčením, a tak jsem vytvořila takovou kombinaci. Takže jdeme na to. Tentokrát to bude spíše koukací tutoriál než povídací, protože technika je velmi jednoduchá. Začnu samozřejmě před kreslením tvaru tuškou, abych měla aspoň trochu představu, kde co bude. A nyní začíná zábava s barvami a vyplňováním jednotlivých částí. Nemám na to žádný mustr, prostě takový barvy, který se mi líbí vedle sebe, tak je tam dám. A jak postupně vidíte, použila jsem modrou, červenou, oranžovou, žlutou, zelenou, bílou a fialovou. Takže vlastně všechny barvy duhy. Nyní přidáním černých kontur to všechno začne dávat smysl a získávat svůj tvar. Opět to není žádná věda, jenom orámuji všechno tenkým štětcem a do každé sekce vytvořím jiné geometrické tvary, abych dosáhla toho efektu vitráže. Na ty postranní černé pruhy vytvořím pár ozdobných bílých teček a teoreticky bychom to mohli brát i jako na takové popruhy. Takže naše veledílo na dekoltu je hotovo. Doopravdy máme hotovo jen tak z jedné půlky, protože teď se přesuneme na obličej. Ze všeho nejdříve sjednotím pleť podkladovým krémem. Na horní víčka nanesu bílý korektor, který bude figurovat jako báze pod stíny. Nakonec upřímně nebyl potřeba, protože jsem všechno překryla vodou ředitelnými barvami, ale kdybyste chtěli líčení očí udělat jenom za pomocí stínů, určitě pro výraznější barvy doporučuji ten bílý podklad.
Jak jsem zmínila, víčko jsem si rozdělila do několika sekcí a pokryla barvami. Vyzkoušela jsem to stíny, ale ty barvy byly prostě takové výraznější, proto zvítězily. A samozřejmě, abych se držela tématu vitráže, vše jsem orámovala černou linkou a detailnějším štětcem dodala stejné geometrické tvary. Obočí jsem orámovala taktéž černou barvou a jen velice lehce stmavila chloupky uvnitř. Nyní pod oko nanesu modrý matný stín, který bude podklad pro pozdější nakreslené okrasné čárky, či slzami, pokud chcete. Ty nakreslím černou vodou ředitelnou barvou a nakonec každé čárky nakreslím malý kroužek. Nesmím zapomenout na vnitřní oční linky a vyplním je koltuškou. A nyní díky kouzlu editace si druhé oko můžu udělat během zlomku vteřiny. Rozhodla jsem se pro asymetrický vzhled, takže druhé oko nemá ty slzy. Teď dodělám zbytek obličeje. Náhodně nakreslím pár tvarů na jedné polovině tváře a na čelo vykreslím trochu složitější obrazec. A používám úplně ty stejné barvy jako na dekolt. Jakmile mám všechny barvy rozmístěné, opět všechno orámuji černou barvou a vyplním různými geometrickými tvary. Na čelo zopakuji také detail v podobě bílých teček, jako mám na dekoltu, aby to všechno tak nějak šlo pěkně do sebe. Rty pokryji červenou rtěnkou a opět orámuji černou barvou. Nakonec jsem se také rozhodla pokryt je geometrickými tvary pro zakončení celkového dojmu vitráže. Upřímně, byla to fuška. Něco přes 2,5 hodiny malování, ale snad se vám mé líčení inspirované vitrážemi líbí. Já osobně si takovéhle líčení užívám mnohem víc než klasické, protože si můžu trochu popustit úzdu fantazii. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte mu dát like a pokud jste tu noví a ještě nejste odběratelem, doporučuji kliknout na logo vpravo dole nebo na červené tlačítko pod videem. Já vám děkuji za čas strávený u mého videa a snad se uvidíme i u toho dalšího. Zatím ahoj!